Já bych zmínil asistenta Milana Flimla a hlavního rozhodčího Ondřeje Berku. Podívejme se na věc, která vlastně způsobila, že byl Petr Rada vykázán na tribunu. Nejprve to byl tedy tenhle faul, který měl asistent Milan Fliml asi tak na 2 metry. A chytil za nohu. Neavizoval a Berka to neodpískal, čili se hrálo dál. A teď tohle je zajímavý, to je před druhým gólem. Že ten asistent vlastně jakoby přiťukl ten balón Kajambovi. To by mi tak nevadilo, ne? To je v pořádku, to by měl dělat všichni pomezní, by měli podávat balóny. On se zrychlá hra, ale... Jo, já teď hraju ty nižší soutěže, oni tam vždycky to kolem nich jede, jo, tam jsou ty stadiony starý, tam to odlítne do meze kdesi a místo, aby ten pomezní to podal, tak to musíme podávat my, takže to mě... Takže to je správně. Mně to nevadí, ať rozhodčí má takhle, když jakoby třeba mužstvo má v hazování v blízkosti soupeřova vápna, tak mu přiťuknout balón, aby to zrychlil. Já to samozřejmě odlehčuju, není to něco, co je proti pravidlu. No ale vlastně nevíme, jestli to třeba nesmíjou si toho balónu vůbec všímat, podle mě. Si myslím, že to no, je to tak, o to tam jsou podavači balón. Tady bych ho trošku obhájil v tom, že neudělal krok ani doprava, ani doleva, že to šlo přesně na něj, tak to zastavil. No. Jako teď co měl dělat? Měl to pustit mezi nohama. Já tam nevidím, víš, že já mám tady 90% rozdílných názorů. Ano. Tak tady bych se rozhodčího zastal, šlo to na něj, tak to prostě zastavil. No. Ale ty říkáš, že u vás to vždycky jako podávají to, že to vy hrajete furt ještě s jedním balónem? Ty čekáš třeba 5 minut, než to podá někdo. Jo. Ale ten faul, co neodpískal 3 metry, měl asi ty kazmičový brejle, černý, že to nevěděl, protože... A to bych omilostnil Petra Radu, protože toho měl zbít za to, že to neměl. ne, tomu neměl novina, to měl běžet a mělo zbít Radič, tyvo, protože to je neuvěřitelný, že tohle to nevidí ten pomezní. Takže... Byla taková trošku 69. Jako... No. Petra Radu chytil nohu. On má mu ho tam položil, spal ho tam, nic, hraje se dál, to neviděl. Čeho poválel. Jako nevím, to bych omilostnil Petra Radu za to. No. Jak se asi Petrovi Radovi koučovalo z toho hlediště? Všiml jsi z toho, jo? Že viděl jsem, že ho vykázali. Musel řvát pak na tu dálku, aby ho Já nevím, jestli vůbec ten coaching tam má smysl. Já mám pocit, že když tam jako běháte jako fotbalisti, přece ho ani neslyšíte, že jo? Jako jedete si to svoje, ne? Jako v ten moment už to přece musíte mít naučený, ten fotbal. Že už přece víte, jak se to hraje. Už to není, že vás naviguje a říká, ty běž tam, A to je zajímavá otázka, ty mě taky zajímá, co on vás nejenom křičí, že? No. A ty když mu nerozumíš, tak nejlepší, když děláš vždycky takhle. Jo? On je spokojený a ty jsi to neslyšel, tak jdeš. Ale podle mě jste přece už to módu jako dravím, že jste vyplý a už jdete jenom po tom balónu. Adam nám to řekne, jak to máš ty, jako slyšíš to a jako reaguješ na to, co na tebe křičí? Nechtěl bych to slyšet, od trenéra Rady, jsem taky zažil. Ale tak tam asi jde o to, že on vidí asi něco jiného než my na tom hřišti, z naší pozice, a měl by nám trošku poradit, jakoby, co děláme třeba blbě, no. A my to nevidíme. A nebo nás vystřídat. A takže to není jenom takový dozor, jako, co, že blbě běžíš, že, jako, že máma, jo, že máš tátu za jak to běžíš, narovnej se. Stejně většinou křiče až po té akci, že jo, ti říkají, že až po, tak to ti stejně nic moc nepomůže. Protože dopředu ale... taky vědí hovno, že jo? No, přesně tak. To řekl asi přesně. Takže prakticky jsou tam zbytečný, jsou komentátoři. Ne, ale máš tam, je tam prostě ten bič za tebou, jo? Je tam ten šéf a ty před ním prostě, kdyby tam nebyl, tak si říkáš, že dneska tady není, budeme. Jo. Ale je pravda, že když jsou trenéři, kteří hodně řvou, tak si třeba říkáš, zaplať pámu, začínám na druhé straně, v klidu, jako víš, že jako nehraješ na té straně, když jsi třeba, ve středu, ale když jdeš na nějaký straně, tak si třeba přeješ být na druhé straně, než ten trenér, protože ho nemusí slyšet. Jako. No. A kdo je v tomhle tom takový jako nepříjemný? No, tak já nevím, jestli nepříjemný, ale tak Petr Rada je jeden z těch hlučnějších trenérů a nevím, jak co na ně křičí na ty kluky. Je to tak? Jak je to s Bobem Páníkem? A myslím, že tam v ukázce na začátku bylo něco, co ukazoval, takže taky to prožívá. Asi možná ne tolik. A slyšíš ho, jo? Rada, ale... křičí. Ne. Teď zrovna si to jako neuvědomuju, že bych vůbec o tom věděl nějak v tom zápase, ale jak říkal Šmíca, ten střed a ke mně se to tolik nedostane. A oni ho vykázali, že křičel moc, jo? Nebo? Ne, tak oni ho vykázali, že vynadal tomu rozhodčímu, který neodpískal. Nadával rozhodčímu. Mluvil prostě, ale slušně. A co mu řekl? Je to z toho slyšet, co mu řekl? To není. Řekl mu... Ne. To byl, prosím tě, faul. Proč? Ne, on mu vykal. Pane, to byl faul. Dobrý den, prosím vás. Nebyl to faul? Všiml jste si toho?